Takže zdar borci, já vás vítám u dnešního videa a dneska se spolu podíváme na membránovou expanzní nádobu, která je vlastně u vodáren. Já jsem Papouch a vítám vás na kanále Jdu do dílny. Takže ještě jednou zdar. Jak jsem říkal, dneska mrkneme na membránovou tlakovou nádobu. Přednedávnem jsem na kanále vydával video, kde jsme vlastně dofukovali ten vzduch okolo toho vaku u expanzní nádoby k vodárně, která má přírubu, která je vevnitř s vakem. Dneska se podíváme na membránovou nádobu, řekneme si nějaké její výhody a nevýhody a vyměníme se ji, protože tady je ta nádoba poškozená. Tak, výhody u membránových tlakových nádob. Obecně by to asi měla být menší údržbovost, právě proto sem dávám tuhletu nádobu. Protože ta nádoba se nemusí každý, já jsem říkal, jednou do roka v tom minulém videu, že by se měla změřit a dotlakovat ta nádoba s tím vakem, ale tady teoreticky, já jsem se třeba bavil s chlapem, ten říkal, hele, mám jí 5 let doma, 5 let jsem na ní nešách a furt to prostě jede, jak to má, instalatér je to. Říkám, dobrý, OK, tak tohle je super. Tahle ta nádoba tady byla, tuším, asi 8 nebo 9 let a poprvé se dofukovala asi před 2 nebo 3 rokama. A vlastně, tahle ta membránová nádoba je trošičku jinak konstruovaná. Asi jste zvyklí, že u těch nádob s tím vakem je tady vepředu příruba. Tohle je vlastně předek té nádrže. Tady žádná příruba není, je tu rovnou coulovej závit. Na druhé straně je ventílek, na jaký jste asi zvyklí, tady jsou 2 sváry. Uvnitř této membránové nádrže, tak by to mělo být udělané zhruba tak, že nejsem si jistý, jestli podsud nebo podsud, je tuším takhle polypropylenová vložka. A u té vložky je tady vlastně membrána gumová, která by měla být kvalitnější než vak, to znamená nádrž s přírubou, jak má vlastně vevnitř ten vak, tak ta membrána, která je tady, ta guma, řeknu, tak ta by měla být kvalitnější než ta u těch vlastně přírubových. No a tady je vzduch smíchaný vlastně s dusíkem. Ten vzduch s tím dusíkem je tady v těchto těch nádržích z toho důvodu, že vlastně ten dusík má trošičku větší molekuly a on se vlastně neprocpe nebo neměl by unikat do té vody skrz tu membránu a neměl by vlastně utíkat teoreticky ani přes ten ventílek, pokud ten ventílek nebude nějakým dramatickým způsobem poškozený, což jsme mohli vidět právě v tom minulém videu, kde jsem i ten ventílek vlastně jakoby měnil. Tohle to by měly být nějaký hlavní výhody prostě týhletý nádoby, řekněme zkrátka bezúdržbovost a to. Ale jako hlavní nevýhody určitě vidím cenu a to, že vlastně nejde opravit. Nádoba s vakem dneska 50-litrová stojí nějakých plus minus 3000 korun a tady tato nádoba, já jsem kupoval novou, jelikož tato je teda poškozená, má zničený ten vak, tak ta stojí okolo něco přes 5000 plus minus. A bohužel tato nejde opravit. Pokud budete mít nádrž s vakem, s tou přírubou, tak ten vak stojí 300 korun a jde vyměnit. Tady u té to tak není. Takže samozřejmě záleží na vás, jestli vám jde spíš jakoby o údržbu té vodárny, o to, že to každý, jak jsem říkal, do toho videa jste mi někdo psal, že to kontrolujete tuším každý 1/4 rok. Jo, super, proč ne, jakoby té vodárně to udělá jedině dobře. A nebo jestli té nádrže se vlastně nechcete všimnout, ale pak za cenu toho, že když ta membrána vlastně odejde, tak dáte minimálně třeba 6 000 za instalatéra, si myslím, při nejmenším. Jakoby, jo. Obě dvě ty nádrže mají určitě svý výhody i nevýhody, které jsem vám teď snad nějakým způsobem popsal. A my to teď půjdeme vyměnit za tu novou expanzní nádrž. Ta nová expanzní nádrž, tu mám tady, je tu na tom americká vlajka, je to americká technologie, takže předpokládám, že to typuju, vytvořili v Americe a určitě za to zase schytám hromadu hejtů v komentářích, jako u toho minulého videa, kde všechno americký vyrobený nebo všechno ze západu, tak bylo špatný. Zapomněl jsem vám říct, že tato nádoba je 60-litrová, protože 50-ku neměli, tato je 50-litrová. Takže i v tom se samozřejmě může odrážet ten rozdíl té ceny. Kdy vlastně já jsem říkal, že tato nádoba, ta nová, že stála 5000, pokud bychom kupovali tu s tím bakem, tak jenom v uvozovkách jenom 3000, ale tato je o těch 10 litrů větší, jo? Takže na to je potřeba brát taky potaz. A má ještě oproti týhletý starý nádrži, tak má ještě nějaký vychytávky a ty si teď taky samozřejmě ukážeme.
Tak, určitě jedna z výhod, kterou tato vlastně nová nádrž 60-litrová má, tak je nesporně to, že tady tenhle ten černý vršek, ale vlastně nevím, jestli to uvidíte, ono tu není moc dobrý světlo, i tyhle ty černý nožičky, na kterých to vlastně stojí, tak jsou z plastu. To mi přijde úplně super. To třeba u té staré vodárny tady jakoby není. A tady je vidět, že třeba ty nožičky reznou. Že v ideálním případě takovouhle nádobu mít vlastně jakoby něčím podloženou, mít pod tím hozenou nějakou gumu nebo možná dřevo, něco takového. Ale u týhletí se vlastně už nic takového dělat nemusí. Tady je to vlastně plast, ten spodek je plast, což je úplně super. Zepředu ventýlek a nebo z jedné strany ventýlek a tady z druhé strany vlastně jenom zátka na coulový výstup vlastně na připojení potom jakoby těch hadic, aby se to nezašpinilo. Ještě zapomněl jsem se omluvit za světlo. To světlo je tady o dost horší, je to tady fakt docela temný, takže si tady svítím halogenem, tak doufám, že alespoň něco uvidíte. Tak, když se podívu na tu montáž tady, mám tady zátku na zalití, tam to jde vlastně do studny. Ve studně je koš, takže jakoby zpětná klapka. Tohle to se taky zdá být jako zpětná klapka plovoucí, to znamená, že se nemá pružinu, sama se odvírá. Pružný člen, tady šroubení už je, že jo, na té nádobě a nějaký šroubení bych možná přidal ještě sem nebo možná sem nahoru, aby to šlo jakoby pohodlněji všechno odpojit. Ono teoreticky je šroubení tamhle, rohový, vy to asi nevidíte, tam je kulák vlastně, je tam suvka, je tam zase převlečná matice z toho pružného členu a možná, že to přidám tady, protože tady je ten pružný člen malinko smáčklej, není to úplně ideál pro ten pružný člen, takže s tím se možná taky pokusím něco udělat, ono by to asi ten pružný člen chtělo možná celý vyměnit, takže pokud bude to, tak vyměníme ten pružný člen, to je jako v pohodě, to je to nejmenší. No a teď, jak takovouhle nádobu vyměnit, v podstatě jenom kus za kus, tu expanzní. Je to poměrně jednoduchý, za mě aspoň odpojí se čerpadlo nebo vodárna vlastně ze zásuvky, to se vypojí a vypustí se všechen tlak z toho čerpadla. Já to udělám tak, že teď dojdu nahoru, odevřu si vlastně vodovodní baterii, nechám vytýct všechnu vodu a potom tamhle kulový kohout, tak ten kulový kohout já potom zavřu, on vede do té vodárny, tady já všechno odpojím a vlastně mi z toho vyteče nějaký relativně minimální množství vody. Ještě jsem vám zapomněl říct, jak poznat, že taková expanzní nádoba je, nebo takováhle membránová expanzní nádoba je špatná. Je to poměrně jednoduchý, když zmáčknu ten ventýlek, který je teda taky odezlej docela, tak mi tady odsaď stříká voda. Ta voda tady odsaď samozřejmě stříká, protože ta membrána, jak jsme si řekli, už je prasklá a ta voda se vyvalila dovnitř té nádrže. Tak jo, jdem na to, čerpadlo je teda vypnutý, já jdu vypustit tu vodu. A já jsem se vlastně uvědomil, že jsem možná vlastně ještě neřekl, proč tady dáváme tu nádrž s tou membránou a ne tu s tím vakem, i když třeba osobně pro mě by asi ta s tím vakem dávala větší smysl právě protože jde opravit a ten vak stojí 300 korun i za cenu toho, že si to prostě jednou za rok, jednou za čtvrt rok, prostě jednou za čas jakoby změřím tu nádrž a dotlakuji. Tady je to právě z důvodu toho, že tady bydlí stará paní a silně pochybuju, že tady bude měřit nádrž na to, že dofukovat nebo něco takového, tak právě proto to dáváme vlastně, aby to bylo co nejvíc bezúdržbový, aby to vydrželo co nejvíc dlouho, aby se toho nemusel nikdo všimnout, tak z tohohle důvodu. Tak, to bude asi všechno. Já teď to tady jdu odpojit. Přemýšlel jsem, že možná ještě to čerpadlo, že bych ho nedával zpátky na tu nádrž, možná bych ho nechal dole, ale nevím, jak to tady bude vycházet s tím místem, takže ještě uvidím, jak to bude. Zkrátka já to teď jdu celý rozebrat, jdu sem hodit tu nádrž a potom upravím ještě malinko to čerpadlo. Takže se na to potom mrkneme, jak to bude vypadat, až to trošičku vytuním nebo tak nějak jako udělám jinak zkrátka. Při té krásné příležitosti, když to tady rozebírám, tak, jak jsem říkal, že předělám tady ten vrchní pružný člen vlastně, který jde dolů tamhle k tomu kuláku. Tak jsem vytočil to koleno, který tady vlastně je. Podívejte se na tu kaši, která tady je vlastně. Jo. Takže tohle to já ještě jako vyberu a vyčistím to, protože právě třeba tyhle ty nečistoty, tenhle vodní kámen, který se tam tvoří, tak hrozně rád vlastně ucpává tady tenhle ten tlakový spínač. Protože ten tlakový spínač je, nevím jestli čtvrtinový nebo tříosminový, je to prostě malinký závit a
do toho tlakového spínače je převlečná matice. Ta převlečná matice má opravdu malý průměr a uvnitř je těsnění a tam je opravdu malinká dírka, která vlastně dává povel tomu spínači, nebo tam ten spínač vlastně bere tu informaci, nakolik to vlastně je natlakovaný a buď spíná nebo vypíná ten tlak u té vodárny. Hodně často, když se stane, že to třeba nevypíná nebo tohleto, tak jako první se prostě koukám do tohohle tlakového spínače, protože často bývá zanesený právě nějakou takovouhle kaší, nějakým takovýmhle bordelem a ono vlastně potom stačí jenom to vyčistit a ten tlakový spínač funguje jakoby v pořádku, potom dál spíná, vypíná tak, jak má, takže na tohle to určitě taky pozor. Takže borci, nádrž by měla být vyměněná. Pro jistotu jsem ji měřil, ale už od výroby je vlastně nafoukaná na nějakých 1,8, 1,9 atmosféry. Takže pokud vám, jak jsme se bavili, máte spínací tlak vlastně 2 atmosféry, tak je to naprosto dostačující. Řešil jsem ještě, když je vlastně ten vzduch v tom, za tou membránou, který je, jestli vlastně to dofukovat nějakým způsobem třeba dusíkem, když je to teď smíchaný vzduch s dusíkem, ale vlastně mi bylo řečeno, že bajvočko za těch 5 let prostě až bude potřeba to dofouknout, nebo prostě za nějaký ten čas v řádu let by to mělo být, až bude potřeba to dofouknout, tak pak, že už se to dofukuje vlastně jenom vzduchem. Takže to by neměl být problém. Já teď čerpadlo už mám vyměněn tady v záru, co byla ta zlomená hadice, tak jsem koupil novou, dal jsem sem novou. Každá ta hadice je vlastně na šroubení, je tu kulák vlastně před vodárnou, je tady i za vodárnou, takže víceméně jsem asi nebylo co přidávat. Já jsem akorát tady vlastně bylo ještě pozinkový kolínko, jak jsme si ukazovali, že to tady bylo u toho tlakového spínače hodně zarezlý, tak to jsem taky vyhodil vlastně, říkal jsem si, že to může právě způsobovat tu rest, tu korozi, tam ten vodní kámen. A tohleto, dal jsem sem vlastně jakoby mosazní fittingy a zase jsem to znova celý propojil. Teď už nezbývá nic jiného, tady vepředu má čerpadlo takový plastový šroubeček, je tam na tom takový velký křížek, to se vlastně vytočí, celá tato zátka, vytočí se to buď rukou, když to nepůjde, tak prostě klasicky šroubovákem. To čerpadlo se zaleje tou vodou a jakmile to bude zalitý, tak pak se může vlastně zapojit čerpadlo do zásuvky a celý to spustit. Tak, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, doufám, že se uvidíme zase u nějakého dalšího videa, budu rád, když budete odebírat a zároveň budu rád, když třeba napíšete svoje zkušenosti s nádobama, řeknu třeba ta membránová versus ta s tím bakem vlastně příhrubová. Dobrý, díky moc borci, mějte se a zatím zdar.